Dobrý den. Minulý měsíc nám o sobě řekl mnoho zajímavých informací pan učitel Tomiček. Nyní k nám ale usedá paní učitelka z prvního stupně, Petra Procnerová, která nás už netrpělivě vyhlíží z horkého křesla. Pojďme se za ní podívat a dozvědět se něco nového. Jak dlouho učíte? Letos už to bude 15 let. V roce 2005 jsem státnicovala. Co děláte ve svém volném čase? Volného času moc nemám, ale snažím se ho většinou využít se svojí dcerou, takže trávím čas s ní, vodím ji na kroužky nebo na sportovní aktivity a v neposlední řadě se věnuji osobnímu studiu, které letos skončím. Chodíte na podzim na hřiby? Tak na hřiby fakt nechodím. Toto bych asi přenechala zkušenějším houbařům. Já mezi ně rozhodně nepatřím. Který předmět jste měla na základní škole nejraději a který vás naopak nebavil? Na základní škole jsem měla nejraději dějepis i kvůli paní učitelky, kterou jsme měli, a nebavila mě nikdy fyzika. To jsem opravdu neměla ráda. Jaké jste měla známky ve škole? Tak na základní škole jsem byla svědomitá, tam jsem dostávala většinou pěkné známky, ale na střední škole to bylo horší, tam už byla jsem tam i nějaká ta trojka. Kolik máte dětí a kde bydlíte? Dítě mám zatím jedno. A je to vlastně dcera Sofinka, která navštěvuje tady stejnou školu jako já, kde pracuju. A bydlíme tady v Třinci, kousek od gymnázia, takže kousek vlastně i od školy. Jaké je vaše nejoblíbenější jídlo? Tak já preferuji italskou kuchyni, ale z české kuchyně mám nejraději svíčkovou. Který předmět nejraději učíte? To je docela spekulativní otázka, protože já učím jak na prvním, tak na druhém stupni. Na prvním stupni nejraději učím český jazyk a na druhém stupni němčinu. Komu se v poslední době podařilo vás doopravdy rozesmát? No, tak já jsem typ, který se směje docela často. A vlastně skoro každý den se najde něco, kvůli čemu se směju. Takže v poslední době, ať už kolegové ve sborovně, a nebo v poslední době to byl jeden můj žák z kroužku němčiny, který mi předváděl Lachtana. Kdo je podle vás největším bavičem ve sborovně? A k největším bavičem ve sborovně my se tak nějak všichni doplňujeme a panuje tam příjemná atmosféra, ale asi bych řekla, že to bude kolega Tomiček a paní učitelka Hendrichová. Co vás dokáže naštvat? Nemám ráda, když mi někdo lže, nemám ráda lež a to mě dokáže hodně naštvat. A osobně mě dokáže naštvat moje osobní nespolehlivost, kdy nezvládám určité věci nebo nestíhám, tak to mě dokáže taky vytočit. Jaký byl váš největší trapas? Tak mně se podařilo asi před půl rokem spustit v jedné budově alarm, což teda bylo docela pro mě trapné a velice nepříjemné. Ale když na to teďkom vzpomínám s odstupem času, tak se tomu docela směju. Co máte radši? Sladké nebo slané? Sladké. Pes nebo kočka? Pes. Červené nebo bílé víno? Bílé. Rodinný domek nebo byt? Rodinný domek. Kolo nebo auto? Auto. Nanuk nebo zmrzlina? Zmrzlina. Dovolená u moře nebo na horách? U moře. Notebook nebo telefon? Notebook.
Vánoce nebo Silvestr? Vánoce. Zelená nebo modrá? Modrá. Perlivá nebo neperlivá voda? Perlivá. Zima nebo léto? Léto. Petr Klíč nebo růže? Petr Klíč. Sjezdové lyže nebo běžky? Běžky. Kterého kantora byste chtěla příští měsíc vidět v naší talk show? Ráda bych tady viděla a pozvala moji kolegyni a letitou paní učitelku na této škole, a to je Daša Hendrichová. Další díl talk show na Kávičce s Bezruč TV máme za sebou a už příště se můžeme těšit na paní učitelku Dagmar Hendrichovou. Ale to ještě není vše, máme pro vás překvapení. Napište nám otázky pro paní Hendrichovou na náš Instagram a na ty nejvtipnější a nejzajímavější nám paní učitelka odpoví. Děkujeme paní Prosnerové za spolupráci a všem přejeme krásný den. Naschledanou.